Kdo pak nám tu dojel? To je v Rici tady! Hej, co za blázna v 6 stupních. Lítá tady balónem. No, jsou hotová, ty kokos. Jdu na záchod a jdu spát. No, my teda valíme. Už zase. Ale řeknu vám teda, že jsem dneska pěkně rozbitá. Spala jsem tak půl hoďky teďkom, jsem si zdřímla. Ale spala bych klidně i 5 hodin v kuse. Já jsem totiž v noci spala jenom tak 3 hodiny, jako. To je vždycky tak na hovno prostě, v pondělí, ty vole, tady toto vstávání, já to úplně nenávidím, kamo. Prostě ve 3 ráno, víš, že to vymyslel, kamo. Tati, ty jsi mega zaliskaný od Nutelly. Zastavili jsme se na kávičku. My jsme zastavili. Ještě dojede za náma Slovák a budeme grillovat. Ahoj! Jsi rád, že jdu za tebou zase? Tati, ale to nemůžeš ukazovat, co to je za stravu. Já mám jíst dietně, ráno jsem měl jogurt, tvaroh, vlákninu s borůvkama, to mám ráno dietní, a večer mám dietní bůček se šťouchanýma bramborama. Dietní bůček, to jsem ještě neviděla. To mám předepsané od paní doktorky. No ta, jestli to uvidí. To mám na ten zabije. Hraniční cukr, co mám. Ty vole, a to máš jako brambory. To tam zůstal zbytek. Máma mě už víc nechtěla dát. Teď vám ukážu nejhorší sprchu v Itálii. Jo? To jsem si tady jenom umyla hlavu. Jo? Tak, jdem na to. Začneme tím v pohodě, jo? Tady si někdo aj pochutná, jo? To nechápu teda, ale čumte. Čumte to. Ty král. Tady domeslíte ve vodě. Jo? To je luxus, ne? Normálně. Plíseň, vole. Humus. Ale to nejlepší nakonec. Jo? Jsem se nesmíl. Ale proč? To si ukážeme. Jo? Asi tak. To je fakt humus, kamo. Kdybych si nepotřebovala umyt hlavu, tak ani tu si tady neumiju, vole. A kdo je to tady? Filipko! A my, že budeme mít, vole, klidnou grilovačku. A tady Filipko no, tak sorry. Dostane, vole, šroubek do pneumatiky. A teď místo grilování masíčka. A to přijde, počkaj. Nech se páči. To ale není jenom také nějaké masíčko. Jsou stejčíky, tati. To je flank steak. Pěkně krčok. Budíček. Dívejte se na to. 3:14. A toťka si furt spínka. No tak to já odpadnu, fakt. No takže včerejší grilovačka dopadla náhodou dobře. Jo, až na to, že Filip jak dojel, ne, tak říkám, ty kokos, taťko, on má mega podhuštěné kolo a on, že no to teda má, já říkám, ty vole Filipe, ty máš hrozně podhuštěné kolo, to přední, ne, tady hned jakože u spolujezdce hned pod dama, ne, a to je nebezpečné mega, když ti to pichne. Tak říkám, já ti to zkontroluju, ty vole, podala jsem měřák, ne, ty vole, on tam měl 6 barů, ne, říkám, ty krávo, kam s tím jedeš? A on, že hej, to jsem neměl, vole, ne.
Tak taťka, že ať popojede a vytočí kolo, no samozřejmě šroubek tam ty vole pichlí, ne? Tak jsme se ho snažili zadělat víc do toho kola, aby mu to neucházelo, no jenomže jak jsme to zadělali, my jsme to zadělali až moc, tak mu to ještě začalo zase ucházet, ještě víc. No tak to je jedno, tak jako psal si se šéfem, tak pořešil servis. Tak jako teď nějak psal, že už čeká v servisu, tak pohodička. Včera jsme teda pogrilovali, Filipe, top steaky, ty kokos. Byly fakt dobré jak blázen. A jako šli jsme spát v 10, no, jako pohodička, no, ale to vstávání ve 3 ráno hrozné fakt. V pondělí vstávání ve 3 ráno, v úterý vstávání ve 3 ráno. Jako toto, když člověk jde něco jako k Milánu nebo tak je to prostě na prdno v tom vstávání. Ale co? Říkám ráno, taťka nemá nastartované. Hlavně, že říkal, ve 3:45 odjíždím s tebou nebo bez tebe. Ani o minutu později. A říkám, ty vole, tak 3:10. On ještě nemá nastartované. Tak jdu na něho zaklepat, ne? Myslela jsem si, že vstane, nic. Ty vole, tak jako byla jsem u sebe v kamionu, já jsem nevěděla, že nevstál, ne? Bylo kolik? 3:30? Říkám, tož to není možné, vole. Buď se mu něco stalo, anebo prostě se mu nechce vstávat. Tak jdu znovu zabouchat. Konečně oddělá záclonky. Já říkám, no ty vole, vstávej, ty vole, musíme jet. Tak jako vystartovali jsme totálně rychle, že jo? A on mě pak volá po cestě, protože mě nefunguje vysílačka, ty vole, tady se urvala ta anténa, takže mě nefunguje vysílačka, ne? A on mě volá a že vole, já jsem úplný debil, že já jsem si myslel, že jsem si nastavil budíka, ale já jsem ho nenastavil, ne? Kdybych tam s ním nestála, neměli bychom jet spolu, tak on si spínká pěkně do teďka, podle mě, jako. Jo. Já říkám, hej, ty jsi úplný blázen. A on, že ještě jsou větší debil skrz to, že jsem si zapomněl celou cestovní kabelu. Hej, tak to jsem normálně myslela, že umřu. Fakt, že chcípnu. On si děcka prostě zapomněl celou cestovní kabelu, ty vole, a nemá nic. On, že musíš půjčit aspoň tričko. On má štěstí, že se oblíkám tak, jak se oblíkám. Že nenosím jako nějaké dámské oblečení, ty vole, že prostě jako fakt mám aj trička panské. Že jsem mu mohla půjčit, protože, ale trenky nenosím, jo, takže zase si ze mě nedělejte prdel. Jo, kdyby vás chtělo napadnout to, že jsem mu půjčovala i trencle. Ne, tak ty se mu fakt nepůjčila. Taťka, ahoj. Tak lidi, máme složený cukr, teďka jel skládat po mně, takže ten teď asi skládá, ale já už jsem pryč, s ním už se neuvidíme. Máme vlastně 4 nakládky a potom 3 vykládky. Tady beru jenom 3 palety, tak snad to bude rychle, no.
Ty kokos, tak já tady stojím od 9:30 od rána, jo. Je 11:30 a teď za mnou dojde týpek, že to nemají nachystané, že kamion se měl dojet až odpoledne a že musím čekat, než to jako zabalí a nachystají. Hej, ty vole, toto kdyby člověk věděl, tak nezačíná ty vole brzo ráno skrz výkon. To za nic zítra nestihnu složit. Prostě budu skládat ještě v pátek ráno. V pátek v 7 ráno mám být v Kolíně nakládat, jo. Na Moravu. Hej, mamma mia. No konečně. Už mám aj zakurtované. Můžeme jet. Lidi, vy jste tady zatím nezažili to, že bych nakládala nějak extra moc nakládek, jo. Prostě většinou to mám snad tak, ty vole, že nakládám celonáklady. Ale teď, jak jsem nakládala ty 4 nakládky, ne, a vlastně je to těžké zboží prostě, jo, jsou to plechy a tak, to je jedno. Ale chci vám říct to, že vy si vlastně musíte hlídat tonáž. Vy nesmíte přetížit tahač, jo. Takže vám vlastně, když máte teda těch víc nakládek, tak vám dispečer musí vlastně poslat, kolik každá ta nakládka má hmotnost. Abyste si vlastně věděli to rozložit. Jo, jasně, samozřejmě, kdybyste měli všechny ty nakládky, ty vole třeba 2 tuny, že by vám to vycházelo, nebo třeba 5 tun, tak to nemusíte nějak řešit, jo, jako tu tonáž. Ale prostě jak vezete třeba 24 tun, a kdybyste vezli 18 tun nebo tak musíte to prostě řešit, jo. Takže já jsem měla 4 nakládky a musela jsem vědět, kolik která má tun. Jedna nakládka měla 3 tuny, další měla tunu, další měla 13 tun a ta měla poslední 7 tun. Tak co byste jako naložili první? Jo, samozřejmě vám musí hrát do karet to, a jak to jedete. Prostě kdybyste jeli tu 13tunovou nakládku jako první, tak to nemůžete dát celé jako hned dopředu. To totiž bylo jako jenom 8 palet a má to jako 13 tun, tak to nemůžete prostě naložit takto prostě. Vy prostě musíte mít do půlky návěsu na 6,8 metrech, musíte mít jenom 10 tun. Tolerují tak třeba 10,5, když máte, jo, jakože tak to je tak jako maximálně. Ale prostě nesmíte ten tahač přetížit. Takže musíte si to hlídat jako tu váhu. To není jenom tak, že jako pojedete si, jo, na první nakládce mám 13 tun, 8 palet, šupnu to tam. Jako za prvé vy musíte vědět, kolik vám to zabere místa. A za druhé musíte prostě vědět tu tonáž. Jako bez toho prostě byste nevěděli, jak to absolutně máte naložit nebo tak. Jo, tak to bylo jako jenom dodání vlastně k tomu, jak si ten náklad máte rozložit, když nakládáte víc nakládek a je to těžké. Jo, já se nebavím teď o lehkém zboží, bavím se teď jako o těžkém zboží. Dobré ráno, teď jsem vstávala, je 8:45, jdu si pro kafe, ale co? Včera jedu, ne, pohodička a taťka, že kamo, oni tam asi uzavřeli dálnici, říkám, co udělali? Ty vole, to bylo 9:30 nebo kolik, jo. A oni, že tam čistili silnici, tak uzavřeli. Hej, no tak, takýma serpentínama. Místo toho, co to jedeme z dálnice jako jen 20 minut, tak já jsem to jela hodinu. Protože jsem těžká jak debil. Hrůza. Úplně mi to zdrželo. Tak na tenhle růžový Red Bull čekám celé léto. A oni ho mají jenom v Rakousku, oni ho u nás ani neprodávají. Tak jsou na něj zvědavá, teď jsem se ho koupila. Sprška. Kyčár dáš na hlavě. Musíme dotankovat AdBlue. Samozřejmě i naftu. Tak tohle je už můj asi 5. semafor v Česku. Takže asi tak. Ale je totálně hnusné počasí. Jo, úplně fučí. Tak, složíme.
Hej, tak teď jsem ochutnala tady ten růžový Red Bull. To je top. To je totální malinovka. Hodně dobrý. Tak mám složené a dneska už nic nestihnu skrz ty posrané Italy, jak mě zasekali. To je hrozné, to prostě propásnete pár hodin na nakládce a pak už se vám dosere celý další den a pátek a už se to s váma táhne. Hrůza děs. No, takže já jdu zaparkovat a my se vidíme zítra. Čus. Dobré ráno lidi. Je 6:30. Před chvilkou jsem vstávala a dneska by to mělo probíhat tak, že složím teďkom hned ráno Český Brod, složím Kralice, no, ty jsou u Uhlířských Janovic a pak jedem naložit do Kolína. A tam by měl dojet kolega, který se mnou pojede dom, protože já mám dovolenou. Letím do Turecka příští týden, takže party. No, takže já ho musím vzít a to by mělo proběhnout tak, že prostě ho dispečerka hodí do Kolína. Pokud to tak bude, tak to bude super, protože aspoň nemusím jet do Prahy a absolvovat tam ty zácpy, co tam teďkom jsou, jo? Takže tak jdem na to, let's go. Tak, jsme na vykládce. Tady jsme hotoví, jedeme do Kralic. Vidíte, já vám říkám, ty moje repiky, vole, stojou normálně za to jít do Talentu. Oh my Jesus! Poslední vykládka. To je aspoň vozík. Si tuny, jak nic. Tak jedeme teda. Jako toto teda vám povím, že jsem ta cesta, to je mega luxus. Jo. Úplně úzké, že kdyby jel druhý kamion, tak prostě ani za nic se nevyhneme, jo. Toto je tady masestival, děcka, tady je taková prudká zatáčka, taková debilní úplně jedna. To jsem normálně si myslela, že tady bude zákaz jako pro kamiony, jo, a on tady není. Takže ta navigace táhne dobře. Jo, toto je ta zatáčka. Hezky pěkně, no. Nadjet si pořádně co nejvíc na kraj. Tady pořádně se zlomit. Ale ty vole. Natěsňála tady patníček. Tady vole strom. Jo. Se divím fakt, že tady není zákaz, jako. Protože to je děs. To je nakládka. Tady na silnici, hej. Ty kokos.
A ještě z boku, že se to bude nakládat. No já jsem myslela, že ze zadu. Ale z boku, no. To je zase matroš, ty vole, tohle. To jsou nějaké ty bedny k počítači. Odpadnu. To je dobrý bordel, ne? Proklínám dispečerku za to, co to zase se nalekalo. Hej! Je Libo noťas. Surfovat. Ty krávo. Hej, reálně je ten kamion umytý týden, kamo. To je úplný humus. Už je tady kolega a fičíme dom. Tak, dojela pro mě do Brna Nikča, která byla na školení, a Luďa už si bere kamion a my jdeme na KFC. Jdem chálovat, milí. To je servis, ty vole. Ještě dojedete z práce a tady barbery z vás ostříhá. Čus! Ahoj, ahoj, maňousi, ahoj, maňousi, au, au, au. Už jsem doma, konečně. Není jak doma, ale příští týden mám teda dovolenou a natočíme vám vlog z Turecka. Vidíme se příští týden!